jsem Filip Juchalská a něco vám dneska řeknu o konkurzu. Filipe? Filipe? Jsme se představovali, ale ještě jednou. Můžeš prosím tě zasnout? Aby bylo vidět na plátno, víš? No, něco tam zmáčku. Dík. Vše vidět? Jo, super. Fajn. Ne, to by se tam zasne. Šetříme dopředu. No, už jsem se představoval, tak ještě ukážu tohle. Pořád tebe. Takže ukážeme si dneska, jak kompulze nainstalovat, potom si ho ukážeme, jak ho použít už do existující knihovny do nové a zkusíme si vyrobit nový balíček. Takže, jak řešíme knihovny a závislosti teď? Klasicky. Stáhneme si sandbox, do něho si nakopírujeme NT, potom někdo si stáhne doktrínu, někdo si stáhne DB, někdo použije NT database. U doktrín to je zajímavé, ta se skládá ze tří dalších balíčků. A pokud chci pracovat ještě se schématem databáze přes doktrínu, tak potřebuji ještě konzoli ze Symfony. Takže tu mám čtyři závislosti, abych použil do knihovny. To je jako docela otravný to všechno stahovat. Já jsme geekové a programátoři, tak přece to nebudeme dělat něco ručně, co dělat automaticky. Jak se to dá dělat jinak? Máme peer. Peer je docela dobrý. Je přístupný hned po instalaci PAVčka globálně v systému. Pár lidí už ho používá, nějaký projekty tam jsou. Netí peer se dělal kvůli Apigenu, jestli se nepletu. A chtěl bych se zeptat, kdo aktivně používá peer. A kdo použil peer na něco jiného, než na instalaci PHP Unitu. Dobrý. A jste spokojení s peerem? Jo. Chtěl jsem říct, že peer neumí závislosti pro konkrétní aplikaci, že vždycky ty knihovny ve výchozím stavu instaluje na jedno místo a jsou pro celý systém. Někteří admini z toho mají hůřů. Ale jako zjistil jsem, že to jde instalovat i lokálně, ale ten peer je prostě otravný, bolestný, nevím, jestli to nelíbí, já to nemám rád. Takže co tu máme dál? Máme submoduly, ty jsou něco lepší, protože se integrují s verzovacím systémem. Můžeme si přímo ty závislosti dát do naší knihovny, do našeho projektu. A když si ten projekt naklonujeme, tak si můžeme naklonat rovnou víc závislosti a máme svázané verze. Víme, že v určitém bodě v historii bude vždycky ta správná verze, která je tam potřebná. Submoduly jako taky mi to nepřijde úplně ideální, protože ta práce s tím je taky složitější, než by musela být. Například, když si chci změnit verzi, tak si musím změnit verzi a pak musím komitovat ten soubor. Já jsem to zkoušel, jsem si to dát na kdyby a nebylo se mi to, nefungovalo mi to. Je to složité. Kdo používá té submoduly? Spokojení, že? Jo? V ostatních systémech, v programovacích jazycích, na to mají jináčí věci. Mají bundler, mají NPM, v Nodu a v Ruby. A my bychom to mohli mít taky. Řádný systém na správu na závislosti balíčků, který bude dělat to, co dělají submoduly, že to bude přímo kopírovat do projektu a bude mít hlídat verze. A zároveň bude umět to, že bude řešit závislosti do hloubky. To znamená, že submoduly předně se složitě řeší, že když knihovna A závisí na knihovně B a závisí na knihovně C, tak to prostě do toho hlavně repozitáře se dostává hloubě. PHP má kompulze. Hodně kolem toho aktivní komunita ze Symfony a my bychom taky mohli být kolem toho aktivní, protože už ho používají na té, už nějaký ten týden. Takže Composer se nainstaluje, Composer se distribuuje jako far soubor 1. Můžete si ho nainstalovat pomocí instaleru, který vám zkontroluje, jestli vaše prostředí je proto vhodné, jestli to zvládne používat, případně vyhodí nějaký warning, ale
na Windowse se to použít nedá, takže tam asi budete muset si stávat problém ten far soubor. A dá se udělat to, že ten far soubor se hodí do nějaké systémové cesty, která bude přístupná globálně v systému. Takže já ten far soubor nebudu muset mít vždycky v projektu, ale můžu ho mít všude v celém systému pro všechny projekty jednu instanci. Takže, jak jsem říkal, Composer už používá, jako Nete už používá Composer, už je možné ho tam najít. Takže zkusíme si hnedka i v našem projektu nastavit závislost, že jsme závislí na Nete. To se dělá tak, že se vytvoří v projektu jeden soubor Composer.json. Tam jsou všechny metadata, co se týká toho projektu, závislosti, informace o něm, klíčové slova a verze. Takže si řekneme, že jsme závislí na Nete, protože Nete, balíček Nete se jmenuje Nete, tak si ho tam vložíme a řekneme, že chceme verzi 2.0 a nějakou další. Závislosti si nainstalujeme, Composer instaluje závislosti do složky Vendor vždycky. V rukou toho projektu si vytvoří složku Vendor a tam ho všechno stáhne. Takže v případě Nete by to bylo Vendor, lomeno Nete, lomeno Nete. Tak Composer vytváří log soubor, jak jsem říkal, v něm jsou všechny verze knihoven, které se používají. On, když, jak jsem tady použil na tom slajdu, tu hvězdičku, tak to znamená, že chci nějakou verzi, která je 2.0.hvězda. To znamená, že to může být třeba 1, 2, 3. Jak David vydal další verze, tak dám update a stane se mi novější. Do loku se to všechno uloží, aby, když si pak jiný programátor projekt naklonuje a dal install, aby měl stejnou verzi jako já, to znamená třeba jedno. Kdybych tam ten log sobou neměl, tak on si může stáhnout ten projekt, dá Composer install a protože David vydal dneska nebo včera verzi 2.0.2, tak by stáhl verzi 2.0.2 a mohly by nám vznikat problémy. Například s tím, že tam je nějaká změna nebo nějaké vylepšení, funguje to lépe. A vznikly by nám problémy, proto se Composer log vždycky komituje do projektu a do knihovny se nekomituje, protože knihovny by měly být nějakým způsobem od toho odprošeny. A novou verzi Nete. Jo, dobrý. To je oznámení o druhé verzi, ta o verzi 2.0.2. A máme tady nějaké novinky. Na foru je to, můžete si odstáhnout. Dejte odkaz na forum a odstáhnu ti. A ten odkaz na forum máš kde? No, když dáš forum, tak to je. Tak dáme foru. Tak dáme foru, protože tam bych chtěla ukázat se tam nového. Forum je nahoře. Ale jste jako takhle. A není tam podkaz na logické, to je hodně důležitý, protože vlastně teď nám vyjítlo nový. Novinky o nových verzích už teď budou primárně vycházet anglicky, protože angličtina je jazykem, kterému lépe rozumí zahraniční uživatelé než češtině. A je tam changelog a v tom changelogu je teďka aktuální oznámení o vydání nové verze 2.0.2, tak můžete aktualizovat, můžete stahovat. Kromě toho, že ta verze vždycky obsahuje nějaké takové drobné vylepšení, drobné úpravy, nějakých chyb, dokonce třeba ani jsem to netušil, GitHub ukazuje takovou informaci, kolik lidí se zapojilo, kolik lidí přispělo na tvoření nové verze a v tomto případě to bylo 14 autorů, což ani samotnému překvapilo. A z těch novinek tady, co jsem vypsal, něco vypsal Honza Tvrdík, je tam vylepšený debugger bar, přidává se tam, pokud používáte Linux, tak dumpování budete mít teďka v konzolích upravené. Jakub Rana naprogramoval paralelní zpracování testů, což je strašně fajn věc, kdy vám ty testy z původních x minut se strazí na pár sekund, protože prostě běží v 50 bátek paralelně a když některý na něco čeká, tak prostě nečeká celá dávka a tak dále. Plus, jsou tam dvě změny, jestli jste narazili na nějaký problém s tím, že Nete posílá hlavičku x frame option, která zakazuje, aby aplikace byla používána ve frameu, protože se dá takhle zneužít k útoku, kterým se říká click checking. Tak teďka používá trošku méně striktní hlavičku Safe Origin, to znamená, aplikace může být v frameu v rámci jednoho serveru, to nevadí.
A v případě, že máte nastartovanou sessionu nebo otevřenou sessionu existuje, tak se bude startovat automaticky. Takže tady na tom formu najdete informace o tom, jaké jsou tam novinky. Je to tady ty setinkové verze, to znamená, že to je 2.0 tečka něco, tak jsou vždycky bez jakýchkoliv zpětně kompatibilních dopadů, nejsou tam žádné PC breaky, takže ten update je doporučený, neměl by způsobit žádnou kolizi. Předávám slovo. Takže, tohle už si dobřeme, to jsme viděli. No a hlavně je způsobit ten kompouzer. No a hlavně je tam ten kompouzer. To jsem psal Davidovi, aby hnedka vytvořil velkou verzi, ale on přijal spoustu úžasných věcí dalších. A pak vytvořil verzi. Takže, aby to bylo zajímavější, tak si přidáme další závislosti. Přidáme si tam třeba Divi, který už jako na GitHubu je, nejde tam toho moc, ale něco tam je. GitHub má taky v sobě soubor Composer.json, hlavně mi napsané, že závisí na další knihovně, to závisí na další knihovně. Ten Composer mi to vyřeší a všechny ty závislosti nahraje do složky vendoru a do těch jednotlivých složek je rozdělí. Takže teď mi může nastat zajímavá situace. Například v nete objevím nějakou chybu, tak nečekám, pošlu pull request, samozřejmě, ale chci hnedka používat tu opravenou verzi, což jako se dá vyřešit tak, že si do mého projektu, do toho souboru Composer.json přidám sekci Repositories a řeknu mu, že na GitHubu na téhle adrese najde můj repozitář, který má používat a preferovat. A řeknu, že chci používat aktuální master, ve kterém já tu opravu mám zařazenou. Dám update, on mi stáhne novou verzi a můžu okamžitě používat tu verzi. Kdybych to potom vrátil, tak to zase vrátí zpátky. Takže teď si ukážeme jednoduchý způsob. Můžu? Ten prefix dev, to znamená, že použije to DCS, jo? To bych mohl taky zmínit. Composer umí tady tyhle zdroje vkládat z peeru, což je dobrý. Když používáte peer, tak ho nemusíte zahazovat. Můžete používat Composer nad peerem, můžete používat Composer nad GitHubem, nad SVNkem, nad Mercurialem a dokonce, když si vytvoříte speciální soubor package.json a dáte si ho někam veřejně nebo ve VPN ve firmě, tak se můžete jako repozitář zvolit tenhle soubor a v něm můžete mít mapu dalších balíčků, takže můžete mít vnitrofirmní repozitář balíčků vlastní, který nemůže být na GitHubu logicky, protože je to váš kód. A není to open source. A můžete používat Composer, aniž byste potřeboval někde publikovat nějaké balíčky. Takže update. Teď si ukážeme, jak se vyrobí vlastní balíček. Vlastní balíček má prostě dvě závislosti. Jméno a verze. Jméno je vždycky, se skládá z dvou částí. Skládá se z toho, první část je, kdo balíček vyrobil, nebo nějaká rodina produktu. A druhá část je konkrétní balíček. Takže prostě moje CMS se jmenuje Divi a konkrétní balíček je CMS. Verze nemusím uvádět v Gitu. Když mám celý projekt verzovaný, tak verze nemusím uvádět. Stačí, když používám tagy a branche. Composer automaticky dělá verze a zpřístupňuje je z jednotlivých branchí a z jednotlivých tagů. Takže kdybych si udělal třeba tak v2.0.2, jako udělal David na GitHubu, tak já si ho můžu nastavit jako závislost. Nemusím tady uvádět verzi, Composer se o to postará a umí to sám vyřešit. Takže teďka je svůj balíček. Chci, aby se nějak načítal, ale když ho vložím do aplikace, Composer má řešení samozřejmě, autoloading, buď to můžu použít PSR0, což je jako standard docela, takže uvedu, jakým namespacem moje knihovna začíná a v jaké složce je ten namespace. Jsou tu k tomu ještě další volby, pokud máte nějaký specifický případ, například, že ty namespacy jsou hodně zanořené a že máte jenom jednu složku, tak můžete to posunout, je tam na to konfigurační direktiva. Další věc je class mapa. Pokud znáte robotloadera, znáte, tak Symfony má taky nějakýho robotloadera, není tak dobrý, ale taky funguje a můžete mu říct, že má třídy hledat v některých složkách a pak je načítá sám. S tím souvisí taky soubor, který se mi tady zalomil, to nevadí. Composer automaticky generuje autoload soubor ve složce vendor. Já si ho můžu vložit do aplikace a všechny knihovny, které mám tam specifikované a které používají ten autoloading, tak je nemusím řešit, protože on vytvoří jeden autoloader, který je všechny načítá. Dále,
S Composerem souvisí package.org, jak se to čte. Je to globální hlavní repozitář, veřejný, kam si můžete nahrát a zveřejnit své balíčky. To znamená, že já jsem si, kdyby jsem si tam nahodil tam David, tam Nete, Patrik tam má Nelu, jak jsem ukazoval ten search, tak je tam dalších pár balíčků, mohu se rozrůstáme a on hlavní zdroj má na GitHubu. To znamená, že když svůj projekt umístíte na GitHub a máte tam ten Composer JSON, tak všechny verze, ve kterých je Composer JSON, tak jsou automaticky přístupné, můžete si nainstalovat přes pakážistu, když ho tam uvedete. Je open source, to je taky dobrá věc. Samotný celý ten web je open source. A můžete si v rámci třeba firmy nebo v rámci projektu si ho můžete stáhnout a rozběhat si vlastní repozitář, třeba i veřejný, pokud na stránkách dokumentace je uvedené krásný příklad, pokud máte třeba WordPress, není vhodné všechny pluginy pro WordPress spát na pakážistu. Je lepší si udělat vlastní repozitář a v něm mít všechny pluginy, co se týkají WordPressu. Potom, jak jsme si ukázali, může tam mít závislost v našem projektu, že repozitář je na webu WordPressu a on bude stahovat ty balíčky od tam. Malá ukázka nebude, protože jsem nepovedl rozchodit. Linux projektor, ale chtěl jsem vám ukázat, jak strašně snadno to funguje, že jenom stačí Composer instalovat, všechno funguje. Takže prosím, buď nějaké otázky máte, nebo všechno jasné. Stále si nadbíráte dotaz, co robí ten dev? Co robí dev před tím názvem té větve, ten master? Pak až se to prefixuje, když je tam verze jako tak, tak to neprefixuje. Normálně třeba v2.0.2 jako tak je přístupný pod 2.0.2. A když tam mám větev, tak on před ní dává dev větve, protože prostě nezvuk. Ještě něco? Nějaké dotazy? Tohleto... Je to offline na nějakém vlastním serveru, když jste tady čist. Composer samozřejmě nefunguje offline, protože závisí na tom, že ty zdroje od někud stahuje. Mně jde o to, když ten package někde spadne, co se bude dít. No, toho můžeš mít vlastně repozitář, jo? Když ten package se spadne. Jo, tak jo. Potom si povíme si potom víc. Tak jo, dejte se přidalo, přidejte se taky. Díky za pozornost. Díky Filipovi, zase dáme klasicky 5 minutovou přestávku a potom přijde Honza.